Přátelé, přejeme vám krásný dobrý den a vítejte u dalšího dílu našeho pořadu na gauči. Já tady, Honzo, opět vítám i tebe. Ahoj. Ahoj Lení a vítám všechny. My se dneska budeme pouštět do tématu rozchodu, no, můžeme říct i rozvodu, a řekli jsme si, že uděláme takovou první pomoc. Když se stane nepříjemná životní situace, asi každý z nás to někdy zažil, že buď musel ukončit vztah, anebo byl ten vztah ukončený a my jsme zůstali ti, kteří jsou osamocení. Asi je nám naprosto jasný, že je to situace, která úplně příjemná není. Zároveň asi si potvrdíme, v naší praxi se s tím často setkáváme i v tom aspektu, že to může být krásný výchozí bod pro náš nový život, takový ten náš nějaký životní restart. A já bych se tě, Honzo, asi na začátku hned chtěla zeptat, jestli k tobě chodí klienti, když jsou těsně po rozchodu, a jak ta situace u tebe třeba z hlediska těch konzultací vypadá? No, jasně, chodí klienti, kteří jsou těsně po rozchodu. Liší se to tím, jestli jsou opravdu v té čerstvé fázi a je jim hodně špatně, anebo jestli už to je třeba po nějaký době a spíš dospěli k tomu, že si na základě toho rozchodu uvědomili, že se jim nějaký situace ve vztahové rovině opakujou a chtějí to řešit, jo. A to je rozdíl. Nicméně stejně jako v tom prvním případě je akorát na začátku trošku víc té práce, ale pokud to má být efektivní, tak se dostaneme do toho bodu, kam se dostal ten druhý případ klientů, protože vždycky, pokud chci z toho rozchodu vytěžit co nejvíc, protože rozchod je přesně ta životní situace, která nám dává možnost pro svůj růst jako vytěžit maximum, tak se musím dostat do toho bodu, že budu hledat i ty hlubší příčiny toho, proč se mi opakovaně třeba nějaký vztahový vzorce dějou. Takže jo, rozchody jsou, jak muži, tak ženy chodí po rozchodových stavech nebo jsou v rozvodovém řízení a řeší to, jak tím projít co nejlíp. Máš pocit, že se to změnilo, nebo se to i jako zhustilo třeba po tom období covidovém, že těch případů je třeba víc než předtím? Protože já jsem to trošku zaznamenala, že některé ty vztahy třeba ještě předtím nějak jako držely, ale to covidové období nám dalo trošičku jako lekce to v téhle oblasti. Já to mám asi spojení s tím, že spíš přišly krize, přišlo uvědomění, že něco nefungovalo, že to nebylo vyloženě, že by bylo víc rozchodů. Samozřejmě asi jo, ono celkem bylo víc konzultací po tom covidu. Takže zákonitě i těch témat rozchodů, ale spíš jsem zaznamenal, že přišli klienti s tím, že se dostali po tom covidovém období do partnerské nebo manželské krize. A teď samozřejmě byla otázka toho, jestli ta práce na sobě spíš vyústí k tomu, že se ten vztah zlepší, anebo naopak k tomu, že ten klient bude vědět, že už to není na pokračování toho. Takže asi to vnímáme podobně, že těch krizí asi celkově, jako řeknu, já mám pocit, že trošku procházíme nějakou krizí celkově rodiny a že ten COVID to trošku odstartoval nebo možná spíš odkryl ty slabý místa, které do té doby byly tak nějak zahalený těma aktivitama a nějakým tempem, který pro nás bylo běžný, a v tom COVIDu tím, že se všechno zpomalilo a byli jsme, řeknu, až donucený být hodně spolu, tak se to zintenzivnilo a samozřejmě to odkrylo ty slabý místa v těch našich vztazích a celkově asi i v rodině. A když se teda posuneme konkrétně k nějakým krokům, dívají se na nás třeba diváci, kteří řeší rozchod, jsou v takovém tom nejpalčivějším období, kdy se to jako děje, třeba ještě s tím partnerem nebo partnerkou bydlí. Možná asi spíš budeme dneska mluvit k té skupině lidí, kteří jsou ty opuštění nebo jsou ti, kterým to bylo oznámeno, když bych to řekla takhle úplně jednoduše. Jakým způsobem vlastně teďka jako postupovat? Pokud jsou lidi v té úplné krizi, třeba ještě právě bydlí teda s tím protějškem, nebo teda řeší se bydlení, řeší se vůbec co a jak, je tam třeba ještě do toho i možná nějaký nový protějšek toho druhého. Co udělat jako první? Je tam nějaká taková první pomoc, aby se z toho člověk úplně nezbláznil? No jasně, já myslím, že toho je víc. Co mě napadá teď jako zajímavost, je, že mnohem víc ti, kdo chodí teď jako opuštěný ze vztahu, jsou muži, jo? A jsou na to i nějaké sociologické studie, že teďka častěji ukončují vztahy ženy, jo, než muži. A musím říct, že i v mé praxi spíš jako častěji chodili muži, že partnerka se s nima chce rozvíct nebo rozejít, anebo rozešla. Takže to je jako taková perlička. A
Teď teda jak pomoct, no, takže přijde ti klient, když budu vycházet z té konkrétní praxe, přijde ti klient, který dostal oznámeno, že je konec vztahu a většinou, pokud ten vztah trval nějakou delší dobu, tak si to nechce ještě připustit, jo, ještě pořád třeba vnímá nebo si myslí, že tady je nějaká šance ten vztah udržet a dost často ještě neví, že tam na té druhé straně už je nový partner. Bohužel jako z 90% tam ten nový partner už je. To, že to neví a doufá třeba, že není, to samozřejmě je věc druhá. A většinou je tam to dozvědění se toho, že tam je někdo už další, takový jako silně bolestivý moment, ale na druhou stranu to je hrozně osvobozující, jo? Protože ti klienti mají často tendenci neustále hledat chybu u sebe, chtít ten vztah zachraňovat a ono to většinou už zachranitelný není. Teď mluvím zase o tom, že to je jako nejčastější situace. Každopádně, jak jsi říkala, první věc, co dělat, tak samozřejmě jsem jako v tom modu, že se s tím ještě nechci smířit a myslím, že ten vztah jako budu zachraňovat, tak ono jako je hrozně těžký se nastavovat do modu po rozchodové rehabilitace, že jo? Protože já jsem si ještě jako mi to naplno se nestaly nějaké skutečnosti, které by mi řekly v tuhle chvíli na to kašlu. Zase Jsem prostě. vlastně v nějakým teda jako otřesu, nějakým takovým psychickým jako rozpoložení, že mi ty věci teda ještě úplně jako nedochází, že tam nějaký jako šokový Nedochází stav. a nevěřím tomu třeba. Myslím si, jako, že to bude ještě zachránit. Jo, myslím si, že nemyslím si, že ty důvody, které udává třeba ten partner, že jsou dostateční na to, aby to byl konec. Tady máme 10letý vztah, máme spolu dvě děti a najednou partnerka přijde k tomu klientovi a řekne mu, já už to tam nemám, už to necítím, prostě jsem zavřená. A často jako ty ženy řeknou, já vlastně teďka nevím, ale je to jako asi konec. A nebo i z druhé strany, jo, to je takový ten nejproblematičtější mezistav, kdy ať už ten muž nebo ta žena, tak jako bylo jim oznámeno, že asi jako konec, ale není to z vás oznámeno tak jako natvrdo, nebo tam není třeba ten aspekt někoho dalšího, aby je to dostatečně naštvalo. A oni jako pořád doufají, jo. Takže no je to, já mám pocit, že i Jo. ta nejistota je vlastně pro tu psychiku úplně nejhorší, že když už to máš jako takový, řeknu, černý na bílém, prostě to tak je a teď už se s tím musím smířit a nějak s tím vlastně už můžu pracovat, tak je to sice to dno, ale už se můžu odrazit. Ale ta nejistota a takový to někde ve skrytu duše ještě doufání, že by to třeba ještě teda se mohlo vylepšit, je ve finále jako drásavější pro toho člověka. Jo. A tam je jako potřeba, ale tam je hrozně moc proměnek, jaký je třeba důvod toho rozchodu, jo. Ale my budeme mluvit teda o tom, že ať je to, nebo to je tamto, tak už to je v podstatě z té druhé strany jasně daný. I když v sobě budu mít ten mód toho, že to chci zachraňovat, tak by to mělo být nějakým způsobem řečený, třeba jasně, důrazně, chci, hele, tohle, pojďme na tom zapracovat, jo, nějaká jako jasná, důrazná komunikace ve stylu, že o ten vztah stojím, že ten protějšek miluju, že tomu chci dát ještě šanci, ale pokud vidím neustálý odmítání, tak si myslím, že už v tu chvíli bych si měl říct, hele, možná, že ten tlak je naopak jako kontraproduktivní a jdu se stáhnout do sebe a jdu se nastavit do modů práce na sobě tak, abych klidně jako chtěl třeba ten vztah někdy obnovit, ale zároveň, abych se dostal do stavu, že když to nebude, tak prostě život půjde dál. Protože to je jediná jako možnost, jak tím mezistavem projít. Většinou pak přijde ta na první pohled blbá, ale záchrana ve stylu, že se třeba dozvím, že ten protějšek fakt někoho má, nebo nějaký tak rázný chování nebo skutečnost, že už se na to fakt vykašlu, jo. Ale do té doby stejně je dobrý po tom, co jasně, srozumitelně, emočně dám najevo, že o ten vztah stojím, tak pokud i přesto tam vidím nezájem, tak se stáhnout a zaměřit se na sebe a dát sám sebe postupně dokupy tak, abych se dostal do toho stavu, chci, ale jako obejdu se bez toho. To znamená dát sebe prostě na první místo, když to může být těžký tady v té, vlastně řeknu nějaký první jako šokový situaci, ale říct si, tak teď vlastně musím zachránit i prostě sám nebo sama sebe. Já si myslím, že třeba tady v ten moment je i docela důležitý si uvědomit, že jsou tady i jiné oblasti života, který pokud vlastně pořád budu v nějakém tady to mezistavu a nebudu vůbec fungovat, tak se tím postupně začnou oslabovat. Takže i jsem viděla u klientů, že jim prostě pomohlo
Třeba trošičku si jako uvědomit, že i je tady ta pracovní oblast a že třeba i když půjdu do té práce a nebudu tam podávat teda maximální výkony, tak mi to může jako pomoct. A myslím si, že je i hrozně důležitý potom ta opora toho okolí a těch přátel, kteří mi potom můžou dát nějakou zpětnou vazbu, ale třeba už jenom to, že se mnou jsou a nejsem na tu věc sama. Myslím si, že tady to první stádium, kdy je takový ten emoční výbuch a je tam těch emocí velké množství, tak je nesmírně důležitý, aby jsme to měli vlastně kde pustit a kde to ventilovat a měli jsme nějakou podporu v zádech, ať jsou to naši přátelé, rodina a naši blízký okolí. Určitě. Já si myslím, jako, že obecně to ventilování těch emocí ven je hrozně důležitý. Jo? Že nejhorší, co můžu dělat, že to v sobě budu držet. Pokud prostě na člověka jde pláč, tak ať pláče. Pokud se chce vykřičet, ať se vykřičí, ať to dělá klidně vědomě, ale ať to ventiluje ven. Nemá cenu se nalhávat, že se nic neděje, okolí bude říkat, že to je dobrý a podobně. Ne, v tuhle chvíli to dobrý není. V tuhle chvíli jsem prostě dole a není jako něco špatného si říct, hele, jo, jsem dole. Jo, stojí to za prd a je mi prostě blbě. Je to pochopitelné, nikomu nebude v této situaci dobře. Jo, a jako nutit se do toho si říkat, jako, že se vlastně nic neděje, nemá cenu. Na druhou stranu je dobrý si uvědomit pár věcí, které prostě jsou jako jistotou, jo. Jedna z jistot je, že tak jako tak ta emoce postupně oslábne. Tenhle ten stav je kombinací bolesti ze ztráty a pošramoceného ega, jo. A mnohdy to pošramocené ego tam hraje ještě větší roli, než ta údajná ztráta. To ať je pak každý k sobě upřímnej, ale ať si položí otázky, do jaký míry vlastně je to o tom zranění třeba toho sebevědomí. A to je dobrý v tom, že s tím se dá vždycky pracovat. Jo. Na sebevědomí se dá pracovat a ta případná ztráta nebo ten pocit osamění, byl jsem zvyklý na blízkost druhého člověka, najednou to není, tak je to samozřejmě setsakramentsky nepříjemný, ale bude to postupně slábnout. To prostě jako je fakt, to takhle je daný. Takže v tom je to pozitivní, že ty emoce po rozchodu jsou vždycky pomíjivý, že ač si připadám, že jsem nejvíc dole, tak to nebude věčný. Tohle to určitě ne. Mě Další tam věc. ještě napadá, promiň, že tě přerušuju, vlastně ta pozice oběti, že tam může být asi dost velkou komplikací, nevím, jestli se s tím ty setkáváš u klientů. Já občas ano, i když je pravda, že klienti v pozici oběti k nám zase úplně tolik nechodí, ale taková ta dlouhodobá jako křivda, nebo takový ten pocit jako tak a teď ona se na mě vykašlala, nebo on se na mě vykašlal a já jsem vlastně ten chudák, já jsem celou dobu pro ten vztah dělala maximum a ten druhý se na mě vykašlal. Mám pocit, že to je jako velká komplikace, když člověk upadne do té pozice oběti, kdy on sám je pasivní a až nikdy řeknu, jako se nihňá nebo jako se tam jako uspokojuje vlastně v tom, jaký on je chudák a jak se koupe v tom bahně. Já si myslím, že to může být jako maximálně tak dobrý v tom, když to vede ke vzteku na toho partnera. To si myslím, že vlastně není špatný, když se dostanu do nějakého vzteku, je to nějaká přirozená fáze, do které se jako dostanu. A spousta těch lidí, kteří byli opuštěni, tak na začátku šli v nějaké rovině v obrovské lítosti a naopak skoro až růžového vidění toho ex-partnera, jo? Že já bez něj nemůžu být, nebo bez ní, ona byla dokonalá ženská, nikdy takového nikoho nepotkám. To je důležité si taky uvědomit, že to je hrozně zkreslený právě tím modem té ztráty a právě tím modem toho, že ten, kdo opouštěl, je ten partner. Najednou ho mám, zákonitě ho vidím vejš, než třeba skutečně je. A ono postupně taky získám zdravější náhled na ten vztah jako takovej a uvědomím si, že jsem v tom třeba vlastně jako tak šťastný nebyl a že tam bylo spoustu věcí, které mi vadilo už předtím. Ale to ten člověk není schopný v tu chvíli vidět. Ale je důležité si to zase uvědomit, že mám tendenci si to teďka zkreslovat a že mám tendenci toho partnera vidět líp, než to skutečně bylo, respektive ten vztah vidět líp, než skutečně byl. Má Jo. smysl třeba se takhle zeptat přátel? Ale jak vy jste ten vztah viděli? Třeba zrovna i tady v tu fázi, kdy já mám teda tendenci si to idealizovat, zeptat se třeba na zpětnou Jo. vazbu, protože mi to možná může pomoct, pokud třeba teda nejdu k nějakému koučovi nebo mentorovi, dostat tu zpětnou vazbu od těch přátel, kteří možná se trošku obávali to říct, tu pravdu, protože co si budeme povídat, pokud ten vztah dospěl k rozchodu, tak to asi nebylo všechno na růžovém obláčku a nebylo to tak, že všechno fungovalo a najednou ze dne na den se ten vztah rozpadl. Asi tam už byly nějaké znaky toho, že to prostě nefungovalo a ten vztah byl oslabený. Takže možná třeba se i zeptat jako toho okolí, no, jak to viděli.
Proč jako ne ve výsledku, jo? Že tam jakákoliv takováhle ventilace nebo dialog o tom jako není špatně. Mnohdy si myslím, že ten klient vlastně bude chtít slyšet to, že to zase tak dobrý nebylo, že mu to pomůže. Protože jako v tu ránu ten pocit té ztráty je menší. Jo. A ono to tak mnohdy opravdu dobrý nebylo. A on si to, já to aspoň jsem si všímal třeba při těch konzultacích, že na nějaký druhý, třetí, najednou začali ty klienti mluvit o tom, že tam vlastně bylo spoustu věcí, které jim vadilo. Jo, protože ono, kdyby to bylo fakt jako růžový z jedné strany, to já si tomu super neumím představit vztah, kdy jeden prožívá absolutní pocit jako lásky a dokonalý vidění partnera a druhý ho jako opustí. No nemyslím, že to funguje v dlouhodobém vztahu. Jo, může, Určitě. jako někdo řekne, že to třeba tak měl, ale byl to člověk, který se stejně ve výsledku přizná po nějaký době k tomu, no já jsem se tam vlastně popíral, já jsem dělal všechno, co chtěl a podobně a vlastně mi v tom dobře nebylo. Jo? Ale k tomu uvědomění dojde postupně a když to takhle uslyší z neutrální strany nebo od kamarádů, proč ne? Jako, myslím si, že to není nic, co by mělo ublížit. A nebo se to může klidně i třeba ten člověk vypsat. Říct se, hele, tak pojďme se tady klidně nalít čistého vína, může si na papír třeba jako úkol prostě dát, vypsat si, co vlastně v tom vztahu třeba pro něj úplně v pořádku nebylo, nebo v čem se on sám necítil dobře, takže se automaticky posune z té pozici té oběti nebo toho zraněného člověka k tomu už trošku analyzovat to, co v tom vztahu třeba nebylo v pořádku. Jo, mám to i u té ventilace, vlastně jak ventilovat emoce, tak ventilovat slovem a to je ať už tím verbálním nebo písemným. Jaká ventilace, prostě pokud to k něčemu povede, myslím si, že minimálně k tomu, že to ze sebe dostávám ven. To si nakousnul teda, to ventilování. Co to znamená, když zase, jo, budu to brát z toho diváckého hlediska, mám pocit, že nejsme ještě úplně zvyklí ventilovat ty emoce. Co si pod tím třeba divák může představit, když to teďka v něm teda všechno buď vře, anebo je tam ten smutek, co může udělat pro to, aby teda ty emoce šly ven a nějak se to ventilovalo? V první řadě začne pozorovat víc, jako intenzivněji. Nebude, víš co, nejhorší jako je ten stav, kdy teda sedím na té posteli, scrolluju mobil, zároveň mi je blbě, na hrudníku, prostě hlava třeští, myšlenky se mi vrací, já se to snažím přebíjet, ale jako jsem takovým to mrtvo mrtvu, prostě ani hot, ani čehy, jo. A to, o čem mluvíš ty, si myslím, jako, že je hrozně důležitý si osvojit a ten první krok je právě, že teda ten mobil dám pryč a začnu fakt jako pozorovat sám sebe, co se ve mně děje. Začnu pozorovat ten hrudník, začnu si to popisovat, začnu si říkat, hele, je mi tyjo, hrozně, začnu si to jako rozmlouvat sám se sebou. A ono je už je dost možné, že v tu chvíli na mě najednou se spustí potřeba třeba toho pláče nebo třeba toho křiku. Nebo se můžu sám sebe zeptat, co v tuhle tu chvíli jako potřebuje to tělo. A ono většinou odpoví jedno z těch dvou. No a pak je to v tu chvíli o tom si to dovolit a fakt do toho jít a pustit to ven. Být Takže do toho pobrečet si, ven. vyvtekat se. Jo, protože to není jenom o tom rozchodu. Tam je nastřádaných spousta jako zablokovaných emocí už pomalu jako tamhle z dětství, z různých situací a ten rozchod to všechno stejně jenom zacyklil a projektuje to, jo. Ale já právě proto, když to takhle silně cítím, bych to měl pouštět ven, protože pouštím ven i to starý, nejen to rozchodový. Ten rozchod je spouštěč, jo, ale je to spouštěč emocí i starých, které s tím rozchodem vlastně nesouvisejí, nebo oni s tím souvisejí, ten rozchod je spouští, ale vznikly třeba mnohem dřív. Je to nějaká hlubší vrstva, Taková která zase k obdravná tomu. kůra. No se to zdá hrozně paradoxní, tohleto. Mně by se tomu dřív taky nechtělo věřit, ale tyhle ty propady jsou neskutečně ozdravná kůra, protože pokud teda někdy dovedeme k sobě být upřímný a pokud někdy se dovedeme dostat do silných emocí, tak to jsou situace, kdy nám je blbě a kdy jsme na dně, což jako ten rozchod je typický. Proto. Takže tam tu ventilaci, opravdu pozorovat, popsat si to, zeptat se sebe, co by pomohlo nebo co to tělo potřebuje a dát mu to, pustit to. Zakřičet si, zabrečet si, to je nejčastější. Nebát se toho a myslím si, že člověku se jako velice uleví a možná se i dostane právě tady z té první fáze takového toho úplný, řeknu, paralýzy a nějaký bezmoci, se trošičku může posunout už k tomu nějaký jako aktivitě nebo takovému k tomu, jako co teda vlastně já jako budu dělat sama ze Je to sebou. potřeba prostě prožít, no.
Ale je počít a prožít. Prožít není to, že jsem totálně pasivní, ale zároveň jako se tomu bráním. Jo, prožít je to teda, že do toho jdu. Jdu do toho prožitku. Jdu. Prostě to tady pustím. Já věřím, že pokud to někdo teďka prožívá, tak se do toho dokáže nacítit. Prostě to tam prožiju, pustím. To takový, jak jsem říkal, o chvíli ne, tím si to prodlužu. Jo, a myslím si, že fakt nebát se a bezpečí prostě domova, kdy vím, že mě tady nikdo nepozoruje, nesleduje, tak si to prostě můžu dovolit a můžu to z toho svého systému pustit. Často s klientama řeším, že jim třeba pomůže se vymlátit polštářema, jo? Že jim třeba úplně často mají, Zanadávat. jo, mají přesně tak zanadávat, mají, že jo, často lidi mají jako trošku zablokovaný to komunikační centrum, třeba jim to nejde, tak pokud jim nejde se vykřičet, vydupat se, vymlátit se prostě polštářema a fakt si to prostě v tom bezpečí třeba toho domova nebo někde v lese, v autě, ve sprše, prostě se to dovolit a pustit to. Ano, to bych řekl, že takový jako skoro až stěžejní. Je to něco, ono vždycky tím člověk nějak projde, i když to dělá blbě, tak tím většinou nějak projde, jo, ale tímhletím já si pomůžu v tom, že ty emoce, které tam jsou zasekané, tak pustím ven a v dalších situacích nebude potenciál takovej něco zase spouštět, jo, takže ona to je svým způsobem nejenom jako tady současná léčba, ale je to i prevence jako do budoucna. A obecně je to dobrý způsob, jak se naučit se sebou pracovat, emočně ventilovat. Takže už tady máme nějakou, jako řeknu, první možná výhodu v uvozovkách toho rozchodu, že nás to vede trošku k vědomější práci s našima emocema, což se nám zase může hodit potom v budoucnu i v dalších vztazích, že to je taková jako klíčová věc pro vědomí prožívání našeho partnerství. Co můžeme udělat dál? Tak jako přijde teda, nebo spíš řeknu, odejde teda ta první vlna, dostaneme ze sebe ty emoce a sedíme doma a teďka teda co se sebou. Pokud teda se nerozhodneme jít ke koučovi, mentorovi, který nás trošku nakopne a může nás teda nasměrovat, tak co by si divákům poradil, aby byl třeba ten další krok? Já si myslím prostě jako jít a začít fungovat v nějakých základních aspektech, bez toho, aniž bych primárně očekával, že mi hned bude líp. Prostě, když to řeknu zjednodušeně, začni dělat věci dobře, bez očekávání, že ti hned bude se míň stejskat. Ale začni to dělat prostě dobře. A ten bazál je jako nějaká otázka stravy, navrácení k pohybu, k aktivnímu životu, navrácení k nějakým jako rutinním věcem, které jsem přes ten den dělal. Pokud si někdo bral volnost práce, protože mu bylo špatně, tak navrácení do práce, navrácení do kolektivu. Prostě vrátit se postupně do toho života. To je jedna věc, vrátit se k tomu, co mi fungovalo. A druhá věc, zamyslet se nad tím, co teď jako bych mohl vytěžit z toho, když jsem single, co můžu teď dělat, co bych třeba předtím nedělal. Začít už jako zase nahlížet tou optikou toho, že každá ta mince má dvě strany. Ta temná jako je nepříjemná, ale ona tady bude s tím rozchodem souviset i světlá. A co teda teďka můžu? Že třeba mě napadá, že si třeba zajedu někam, já nevím, chlap si třeba zajede někam do skal, nebo se prostě sednu a poletím na 3 dny letadlem někam do Barcelony, jo? Jakože vymyslím si nějaké věci, které předtím by tam nebyly na místě, nebo by mi nepřišly důležitý, nebo bych si říkal, hele, teď to prostě nejde z nějakého důvodu. Tak si vezmu papír a zamyslím se nad tím. Třeba jako těch 5 věcí, co teďka můžu udělat, co jsem předtím nemohl dělat. Nebo myslel, nebo nechtěl, to je jedno. Co teď najednou chci, jo? A princip je ten, že já potřebuju nový emoční situace, který mi spustí emoce tak, abych se jako jima částečně nakrmil a oslaboval ty odezvy toho rozchodu. Nějaký nový emoční doping, nový zážitky, získat trošku nadhled, změnit prostředí. Si myslím, hodně pomáhalo klientům, byli to teda hlavně muži, ale ono opravdu těch mužů, který byl opuštěných, bylo víc. Tak jim hodně pomohlo, že někam fakt třeba na 4, na 5 dnů odjeli. Když měli tu možnost, tak si sedli a buď někam odjeli tady po Čechách, nebo někam odletěli a prostě totálně rozsekli to současné prostředí a jeli někam úplně jinam.
Já si myslím, že tady to jako hodně funguje, protože ty opustíš to svoje zajetý prostředí a v něm pořád člověk si nevytvoří si takový prostor pro to, aby se začaly ty vnitřní procesy nějak zpracovávat. Protože když jsi doma, takže jo, stejně jsou to třeba nějaké povinnosti, plus jsou tam ty asociace, pořád mi tam něco připomíná ten bývalý protějšek, ale v momentě, kdy to prostředí úplně změníš, tak se tam vytvoří krásně ten prostor pro to, aby se to začalo nějakým způsobem zintegrovávat a ten člověk si podle mě jako začne víc jako uvědomovat nějaký jako důležitý věci, který prostě si doma neuvědomí. Potom jako jedna důležitá věc za mě, jako zruš sociální sítě, propojení s tím partnerem. Prostě jako pokud já se chci z těch emocí vyhrabat, tak nemůžu každý den sledovat, jestli tam dal nějakou novou fotku, nebo jestli je na WhatsAppu online, což často slýchám, jo, ty klienty, ale že sledujou, jestli tam náhodou něco nepřidá, kdy byl online, a byla online ve 23:30, znamená, že určitě někde byla. Jako a neustále se emočně vracím do té energie toho vztahu a té bolesti. Prostě šmitec, jako odseknu to na nějakou dobu. To není na furt, já toho člověka nevyškrtávám ze svého života na furt. To je nějaká přechodná fáze, kde já musím chránit sám sebe. Někdo to třeba zvládne, aniž by tohleto potřeboval. To já neříkám, ale teď tady mluvím o těch případech právě po rozchodového stavu, kde to snáším blbě. A já nevidím jediný plus na tom, s tím člověkem být propojený na sociálních sítích. Mám to tady vlastně i napsaný, no, vlastně co nám nepomáhá i tady v té fázi a myslím si, že právě ty sociální sítě jsou v tom hodně nebezpečný, protože nás pořád vtahují do té staré energie toho vztahu, tak jak jsi říkal a je zcela v pořádku dát se ten prostor. Nikdo neříká, že když se teda po letech staneme přáteli, tak tady propojení na Facebooku, na Instagramu můžeme klidně obnovit, ale tady v tu chvíli podle mě je skvělý si to dovolit a možná celkově na těch sociálních sítích úplně jako nehledat vlastně žádný ty propojky. Nedej bože, pokud ten protějšek má někoho novýho, tak ještě se dívat na toho nového člověka, co to je zač a vlastně jako pátrat teďka, jako kdo to je a tím si podle mě člověk jako hrozně ubližuje. No a vlastně jako krom toho já se tam můžu, nebo ten člověk se může dostávat do neustálých domněnek, jo, protože sociální síti poskytne nějaký obraz, ale ty nevíš tu realitu. Takže budeš analyzovat, kdo to asi je, co asi dělá, kolik vydělává, nebo jak je ta ženská hezká, jestli je lepší, horší. Ježíš Maria, jako to nemám zapotřebí. Nemám, to prostě potřebuji odseknout, potřebuji co nejmíň, aby tam tyhle ty vjemy byly a naopak, abych já tam do sebe dával nový vjemy. Ty starý spojení s tím partnerem oslaboval. A i tehdy, pokud budu třeba muž, který něco podělal v tom vztahu a bude chtít v budoucnu tu partnerku zpátky, tak i tehdy to je lepší udělat. Protože já vždycky říkám větu, která mě třeba osobně pomáhala. Jestli spolu máte být, tak spolu budete. Ať si každý říká, kdo chce, co chce. Prostě takhle to funguje. Jestli spolu máte být, tak spolu budete. Tečka, hotovo, šluz. Takže pomáhej si v tuhle chvíli tak, aby s tím prošel, tím stavem, aby tě to nebolelo tolik, aby se ten život jako nadopovala nebo nadopoval ke svý nějaký jako vyrovnanosti a ono se to ukáže časem. No Jo, tak protože hlavně si myslím, že já... i pokud se vlastně k sobě máme vrátit, tak určitě ne ve formě, že já jsem pořád ta troska Ano. a tím už mi vlastně přejít. Asi naopak pro ten bývalý protějšek bude mnohem víc sympatický to, že vlastně uvidí, že já se nějakým způsobem s tím vyrovnávám a ten život Ano. si vlastně prožívám podle svýho, tak je to asi mnohem pro ten Jo. bývalý protějšek zajímavější, než když vidí, že jsem troska, která mu prostě po nosích píše, že se mi stejská, že? Ano, to je prostě, jako pokud to má být, tak se musím posunout. Jinak to, i kdyby se k sobě vrátil, tak to zase sklouzne za pár dní. To byly taky takový případy v mý praxi, kdy ta klientka, jo, nakonec prostě říkal, že to teda ještě zkusíme. Přestala pak chodit po dvou konzultacích a pak přišla za měsíc, no on to ukončil znova, že to vlastně nedává. Často to tak je, tam pokud ty dva lidi spolu musí být, tak musí tam dojít k nějaký změně. Když to předtím nešlo, tak jako tím, že já najednou tady dojdu nějakého uvědomění, to úplně nestačí, musí dojít k nějaký hlubší změně. Musí dojít k nějaký změně jako vnímání sama sebe. Protože ono ve výsledku to je stejně jako to, akorát jenom to zrcadlo, ten partner, to, že ode mě odešel,
A je to pro mě zase teďka další věc, skvělá informace, skvělý sebepoznání, takže je dobrý tohle využít a začít se zamýšlet nad tím, co se mi v tom vztahu skutečně dělo, jak jsem se tam cítil, jak jsem si připadal vedle toho partnera, jo, jestli jsem Proč vedle jsem si něj. asi, proč jsem si vlastně toho člověka přitáhl do života, že jo? Ano, proč to třeba začalo chodit, proč to začalo jít jako dolů, jo, jestli jsem tam byl autentický, nebo jestli jsem se tam popíral, jo, pokládat si takovýhle směrodatní otázky a na základě toho se sebou pracovat. Tak, aby se to neopakovalo v budoucnu, ať už s někým novým nebo s tím samým. To v podstatě není zase až tak zásadní. Ale to poznání z toho plynoucí je zase velký dar. Mě i docela, co mi s klientama fungovalo a hodně jsme se nad tím společně zamýšleli, co mi vlastně v tom vztahu teda nevyhovovalo a co bych v těch budoucích vztazích nechtěla opakovat. V čem bych chtěla, aby to bylo jiný. To neznamená, že už se teďka projektuju nový vztah a že už teďka jsem ve fázi hledání někoho nového. Myslím si, že je dobrý ta porozchodová rehabilitace, aby tam třeba aspoň ty 3 až 6 měsíců byl nějaký jako pohov a spíš ta práce na sobě. Ale je docela dobrý se zamyslet nad tím, co už bych těch statí, které já potom nechtěla opakovat, protože určitě tam bude nějaká tendence toho opakování nějakých vzorců, který, jak jsi říkal i ty, to prostě o tom hlubším našem nastavení. A jak bych to teda potom chtěla jinak. Je to podle mě krásné cvičení i trošičku uvědomit si, že ale teď já vlastně teď jsem ve stavu, kdy si můžu vyprojektovat svoji vztahovou budoucnost. Můžu vlastně teďka položit nový základ do vztahu, ve kterém já se budu už cítit jinak a nebudu tam opakovat znovu třeba nějaký toxický chování nebo si znovu nepřitáhnu třeba do toho vztahu člověka, který pro mě bude jako toxický. Takže to je potom podle mě i krásná práce a trošku i taková jako i ten nový vítr, nová energie do toho mýho světa, že ty jo, děti vlastně já můžu cokoliv, ten život je krásný a můžu si přitáhnout do života člověka, se kterým si potom řeknu, Ježíši Kriste, ještě, že mi ten bývalý vztah nevyšel, nebo ještě, že ten rozchod mi přišel, protože díky tomu mám vlastně tohle a je to úplně o 180 stupňů něco jiného. No, a budu za to vděčný ve výsledku, jo, za to, co se dělo. Jo, takže určitě a jako sportujte. Já si myslím, že ta fyzická aktivita je nesmírně důležitá. To je jako samozřejmě obecně, ale v tomhle případě ještě víc. Jako prostě. A mě tam Je napadá ještě k té fyzické práci do možná lesa, do se projít, prostě. tak. Jo, přesně tak, jít do lesa. A otužování si myslím, že je skvělá věc, sauna. Mě třeba, co si pamatuju svoje takové jako vztahové karamboly, tak mě vždycky pomáhala sauna. Trošku to tělo vystavit. Že ta sauna pomůže té ventilaci, že pomůže jakoby to zintenzivnit, takže ono to může potom být nepříjemný, ale jakože to urychlí ven. Jo. Co komunikace s tím bývalým protějškem? Má to člověk úplně jako odříznout? No. Někdy musíme trošku komunikovat i kvůli těm praktickým záležitostem? Někdy tam je operativa, někdy tam jsou děti, takže ono to někdy úplně nejde, jo. Takže v případech, kde to úplně nejde odstřihnout, tak samozřejmě komunikuju, ale opravdu v míře nezbytně nutné. Ale je potřeba, aby člověk pozoroval sám sebe a pokud vidí, že ho to ničí, tak si položím sám sobě otázku, jak by mi to pomohlo a fakt to teda eliminuju. Pokud už vidím, že mě to zase tak nevadí, no tak komunikuju. Jo? Ono jako, tohle to je individuální, ale myslím si, že v těch náročnějších případech ten jakýkoliv kontakt je nepříjemný. Takže ono se někdy může stát, že třeba ten bývalý partner tu komunikaci chce znova jako obnovit, ale jenom za účelem asi někdy ty lidi jsou v tomhle tom hrozně neempatický, že si třeba chtějí asi jako zjistit, jestli ten partner by o ně pořád stál, ale přitom ho furt jako nechtějí, nebo jako že, no ale přece bychom si mohli zajít na kafe, jak žiješ a podobně. No ale když to necítím, když mi pořád není dobře, tak prostě řeknu, hele ne, ještě takže podle sebe, jak to cítím. Takže, ale být asi v tom jako opatrný a myslím si, že jako vůbec se nedostávat do těch debat znovu, jako proč se to dělo a vlastně se znovu nevtahovat do nějakého asi možná vysvětlování, když už jsme teda v nějaké fázi, že jsme zatím bydlíme od sebe,
a začínáme každý nějaký svůj nový život, tak si myslím, že asi je nejhorší. Třeba i myslím si, že v nějaké opilosti tam je to takový nebezpečný, že se člověk někde trošku dá nějakých pár piv nebo vínečko. Najednou máme pocit, že jako bychom tady ještě měli si něco jako dovyřešit a spustí se tam debata, která nás může zase hodit zpátky. Takže já bych na to byla asi i tady na to velice opatrná, kor teda tady v těch stavech. Já si taky myslím, že to je lepší míň než víc. Honzo, možná ode mě je taková poslední otázka, nebo jestli nás tam ještě k tomu něco napadá. Ty jsi totiž zmínil, že teďka chodí více k muži s tím, že ta partnerka iniciovala rozchod a mě to trošku zaujalo. Proč si myslíš, že to tak je? Nebo ty jsi říkal, že jsi i vlastně viděl nějaký průzkum. Co myslíš, že to jako je za trend? No, tak asi ti muži musí slábnout a ženy sílit, když se to děje, jo. Prostě ženy v současné době jsou soběstačnější, než byly dřív a muži jsou slabší, než byli dřív. A dá se to třeba i vyčíst z minulého videa, co jsme dělali na ty toxické vztahy, kdy jsme viděli, mluvili o ledových královnách a slabých mužích, tak to je přesně ten typ vztahu, kde se to děje, jo? Že ta žena toho muže opustí. A tyhle těch typů vztahu je hodně. Ty jsi říkala na začátku, že rodina už není taková tradiční hodnota jako dřív, takže to s tím určitě taky bude souviset, že dnešní žena, víš co, dřív prostě žena, pokud by odešla od muže, tak zaprvé bude mít stigma rozvedený ženský, bude mít strach, jak to sama utáhne, že bude svobodná matka a společnost její odsoudí a že si hůř někoho najde, protože třeba právě ta rozvodovost nebyla taková, takže to pole na to seznamování nebylo takový a podobně. A dneska to tak není, jo. Dneska ta žena si řekne, hele, takový stigma to není, rozvádí se v podstatě tady každý druhý manželství. Hodnota nějaký rodiny, nevím, že by se o tom nějak extra mluvilo. Mluví se o hodnotě užívat si, mluví se o hodnotě cestovat, hlavně jako se necítit blbě a podobně. A nějaký jako držet tady tak za každou cenu vlastně nemusím, uživím se taky. Jo, jako do toho opravdu to může být žena, která má vedle sebe muže, který je mentálně slabší nebo emočně slabší a nedrží to tam. Nedrží to tam. Takže děje se to tak, přichází muži, kteří, mnohdy mě to třeba na první dobrou nedávalo smysl, proč ten klient, který byl v té své situaci, v jaký byl, proč byl opuštěný tou ženou. A říkal jsem si, že to jako považuji za určitou jako nerozvážnost té ženy a že se jí to může vrátit, což se mnohdy jako i potvrdilo. Na druhou stranu je otázka, jak to vnímala ta žena, kdyby s ní člověk mluvil, zase jako vnímá ten druhý pohled. Je to v tomhle tom ta doba je složitější. Je to hrozně, pro mě hrozně těžké to hodnotit nebo soudit, což ani nechci, ani mi to nepřísluší. Kde je ta míra toho, že tady máme jako ženu, která vlastně dělá dobrý krok a řekne si tak a já jdu žít jako jinak, protože tady mě to nebaví. A kde je to už takový to jako trošku jako rozcapený, že mě pálí dobrý bydlo. A nebo taková ta neochota to řešit vlastně v tom vztahu, je to nějaký možná konzumní způsob užívání těch vztahů, že hele, no tak, ale tady to nefunguje, prostě no nic, tak spolu nebudeme a najdu si tady díky Tinderu prostě velice rychle nějaký jiný vztah. No, když se nad tím zamyslíš, tak jako logisticky seznamování dřív bylo, že se tak maximálně tu ženu balil tamhle kolega z práce nebo soused, ale dneska tě může balit tady holku z Brna, může balit prostě Pražák na Tinderu nebo dokonce i nějaký třeba člověk z ciziny, není to problém. Ty možnosti jsou mnohem větší a skrz ty sociální sítě často bývají i zkreslený potom, zkreslená trošku realita, jo? Že ty ženy na sociálních sítích mají často pocit, že vlastně mají jako nekonečný výběr, ale to je na těch sociálních sítích, ono potom v reálu to je taky jiný. Ne, že by mě nebyl zájem, ale potom jako muž v reálu je něco jiného než muž na sociální síti, jo? Ale aby to nebylo jen vůči ženám, jo? To samozřejmě jako muži taky odcházejí z těch vztahů často, bych řekl jako dřív, než by to v minulých dobách bylo, jo? Ale ten trend je takovej, že častěji teď jsou ty ženy tím, kdo dává ty pomyslné kopačky. A možná je to i to, že ženy, jak říkáš, jsou víc takový tý síle, nejenom teda tý ženský, ale mají sobě i víc toho jangovýho,
že možná toho chlapa vlastně ani nepotřebujou, že najednou zjistili, že si fakt jako pořeší všechno sami, od dětí až po vydělávání peněz, a mají pocit, že jako když se teda nenajde nový partner, tak se to taky nezblázní a budu nějak prostě fungovat sama. A spíš je to pro mě možná nějaký otravný aspekt to partnerství, protože je to pro mě nějaká jako komplikace, což si právě myslím taky, že není úplně zdravý. Chápu ženu, která se dlouhodobě v tom vztahu necítila dobře a ten muž byl pasivní a nechtěl ho řešit, tak tam je třeba pochopitelný, že sebere tu odvahu a z toho vztahu vystoupí, protože tam není ochota z té druhé strany. Ale jak říkáš, vnímám tam i to, že nejsme úplně ochotní jít do toho hlubšího řešení, hele, tak proč nám to tady nefunguje a pojďme každý z nás na sobě nějak zapracovat a pojďme to zkusit ještě vlastně opravit nebo nějakým způsobem uzdravit ten vztah a udržet prostě to partnerství, nechci říct za každou cenu, ale aby tam ta snaha byla. A ta pravda se ukáže po nějaké době. Jo, protože zažil jsem klientky, který zpětně řeknou, že udělali největší debilitu, kterou mohli, že opustili svého manžela kvůli jako frajerovi, který jim v danou chvíli jako spustil silné emoce a že to fakt podělali a budou ženy, které řeknou, že udělali dobře. A to je teda otázka toho přístupu v té chvíli, kdy se rozhodují, co dál. A to si myslím, že je tahle ta otázka a hrozně důležitý v tu chvíli, když se žena dostane na tenhle ten bod, je fakt jako zapřemýšlet, co to vypovídá o ní. Jo, co se v tom vztahu učí, protože fakt jako útěk není vždycky řešení a mnohdy to je i o tom, že ten chlap vůbec nechápe, co se děje, jo? Proč odchází, protože ona to nebyla schopna komunikovat jako napřímo, protože se paradoxně bála. Mnohdy je to až tak jako paradoxní, že se bála třeba ztráty, že když fakt jako napřímo řekne, co jí vadí, takže ten muž odejde. Teď se to v ní nakumuluje za ty roky a najednou odchází ona. A ten jako kouká a říká, ale jako já to nechápu. Chlap neví, co se děje vůbec. A takových je to potom, jo, jakože věřím, že to může být hrozně nepříjemný. To se To dostáváme určitě. na ten začátek, že to jsou ty muži, kteří jsou v nějakém tom mezistavu, kdy ten vztah ještě chtějí zachránit, ale většinou už ta žena, když to srdce jednou zavře vůči němu, tak je vysoce pravděpodobný, že už je otevřený vůči někomu dalšímu a to už se to těžko láme v ten daný moment. Čas může ukázat, že to potom bude třeba jiný, ale v ten daný moment se to těžko láme. Dobře, no tak možná udělám jenom takový lehoučký shrnutí, pokud teda se někdo dostane do situace, nebo je teďka třeba nějaký divák v situaci, kdy si prochází, nebo je těsně teda po tom rozchodu, tak určitě doporučujeme v té první fázi se nebát ty emoce ventilovat, pustit to, trávit čas s blízkýma, s přátelema, nebo nebát se prostě to ze sebe pouštět všechno ven a postupně začít jít do té aktivity, mít nějaké svoje zdroje, mít nějaký nový věmy, jak jsi říkal, ty velice hezky, dovolit si třeba odjet na pár dnů a pak to, co vnímáme, že je určitě důležitý, je nějaká hlubší práce potom se sebou, zjistit si, jaký ty vztahový programy asi já teda mám v sobě, který mě dovedly do tady toho vztahu i toho stavu, ve kterým zrovna jsem. A využít ten rozchod asi jako nějaký životní moment k tomu, abych si vytvořila novou vztahovou budoucnost, která bude o poznání lepší, než tomu byl teďka ten poslední vztah. A samozřejmě asi pokud by naši diváci nevěděli potom, jak se pustit do té hlubší práce, tak můžou určitě tebe kontaktovat a pustit se do toho prostě skrze nějaký koučování a nějaký mentoring. Určitě. Říkám to správně. Naprosto. Super, tak jo, tak napadá ti ještě něco na závěr, nějaký vzkaz našim divákům, co bychom jim vzkázali, než to ukončíme. Že tohle to bude dobrý. Bude to dobrý. Jo, a ať si vzpomenou na tyhle slova, až jim bude líp a řeknou si, ty jo, on měl pravdu, je mi líp. Ať se na to začnou těšit, že to bude lepší. Přesně tak, já si myslím, že to je dobrý si sobě ukotvit. Tady tu informaci a v každém případě já ti Honzo moc děkuju za zase příjemný povídání. A diváci, pokud vy byste samozřejmě chtěli si nás na cokoliv zeptat, tak nám pište do komentářů, dám pod video určitě i nějaký odkazy, co se týká konzultací, nějakých online programů, budeme určitě rádi, když nám napíšete i váš názor, případně třeba i nějaký vaše témata, který byste chtěli zpracovat, protože s Honzou chceme zase takto pravidelně vám
vysílat a natáčet. Takže budeme určitě moc rádi. Honzo, ještě jednou moc děkuju. Vám všem přeju krásný den a budeme se těšit zase příště. Taky děkuju a mějte se hezky.